Priatelia, pekný dobrý deň, vitajte v televízii Spartak TV v najvyššej futbalovej súťaži, to znamená vo Fortuna Lige je teraz reprezentačná prestávka a my sa tak môžeme obzrieť za tým, čo sa udialo v najbližších dňoch v najvyššej súťaži. Vitajte teda ešte raz, takisto vítam medzi nami aj dvoch hostí, futbalistov trnavského Spartaka, Martina Vyskočila, vitaj. Dobrý deň, přeji všem ahoj, u televíznych obrazovek. A takisto pekný dobrý deň aj Erikovi Jendriškovi, vitaj. Ďakujem. Takže tých tém máme niekoľko. Budeme sa baviť o troch zápasoch tých ostatných, ktoré boli vo Fortuna Lige. Začníme tým posledným. Vyskyty si naskočil do zápasu od úvodnej minúty. Dlho, dlho vo Fortuna Lige si nehral. Aké bolo to čakanie? Tak ten fotbalový čas beží docela rýchle, takže to čekání zase tak dlouhý nebylo, ale těšil jsem se prostě, že kdy konečně, nebo každý hráč se musí těšit, že může nastoupit do ona, že může hrát, a já jsem se taky na to těšil. A nakonec to dopadlo dobře, prostě, že se vyhrál, takže jsem rád, že jsme to takhle zvládli. K tým gólom samozřejmě tvojím se ještě dostaneme. Já jen připomínám, že nie náhodou jste teraz v studiu, keďže jste autory všetkých troch gólov, ty si dal dva, Erik dal jeden. Takže ty naopak si vypadol z tej základnej zostavy, ale Výsky dal dva góly, tak rád si uvoľnil to miesto na Dunajskú stredu. Samozrejme, máme široký káder, vieme, že máme silnú aj lavičku, takže keď tam dojde k určitému prestriedaniu, môže to byť prospešné a dá sa povedať, že teraz sa to úplne naplnilo. Kedy vôbec hráč vie o tom, že naskočí od úvodného výzdu rozhodcu? Kedy si sa to ty dozvedel? Tak jako každý hráč to rozvídáme přesně, na 100% se to rozvídáme vlastně v den zápasu, když je příprava na utkání, což je nějaký asi 2 hodiny před zápasem. A jinak říkám, avizoval, že možná udělal nějaké změny, ale každý vlastně na 100% ví, když se to odhalí vlastně ty 2 hodiny před zápasem, kdo hraje a kdo vlastně bude jako střídající hráč. Trenér urobil teda změny v zostave. Zrejme možno aj chcel prekvapiť trošku Dunajskú stredu, predsa len zvykol hrávať Erik s Mikim, viac teda sa hralo s tým pressingom, teraz sa zvolila iná taktika, možno trošku prekvapenie trénera Hradvaniho? Tak teda prekvapenie asi bylo to vlastne stylem hry, asi sme prekvapili. Protože vlastně to jsme hrávali předtím, tak se hrálo trošku jinak a teď jsme chtěli hrát jinak takhle tím, ale jinak překvapení asi, že dojde k nějaký změnám, což avizoval i myslím, že to bylo někde na internetu nebo v novinách, že asi nějaké změny bude muset udělat, už říkal a si myslím, že i trenér Radvány sám i říkal, že prostě Trnava má široký kádr, dobrý kádr, takže oni se spíš připravovali na nás, tak jako na Trnavu a nebylo to o tom, že jestli tam bude hrát A nebo Z. Ty si, Erik, sa v domácom prostredí rozstrieľal, už si dal gól Banskej Bystrici, teraz v Dunajskej strede. Ešte možno niečo pridať vonku, ale asi by si chcel pokračovať aj v tej domácej sérii. Teší ma to samozrejme. Väčšinu mojej kariéry sa mi viac darí v domácich zápasoch. Neviem, čím to je, možno tými divákmi, že nás viac ženú dopredu a tak ďalej, ale cítim sa samozrejme sebavedomejšie v domácom prostredí a myslím si, že aj tie góly to, alebo tie štatistiky mojej celkovej kariéry to potvrdzujú. Kde sa ty cítiš najlepšie, na akom poste, lebo predtým zápas v Zlatých Moravciach si nastúpil na poste ľavého záložníka? Ja som to už vravel x-krát, som útočník, vždy som hrával útočníka, preto som dával góly a nie ich pripravoval, takže samozrejme, že na tom poste sa cítim lepšie, ale aj v reprezentácii som naskakoval z kraja a snažím sa pobiť aj s touto pozíciou, aj keď niekedy to není také na tých 100%, ale tak snažím sa. Skôr ako si pôjdeme rozobrať tie spomínané tri zápasy, Výsky, otázka na teba. Asi po tomto víťazstve sa určite lepšie dýchá. Ty sám si povedal po zápase s Dunajskou stredou, že to bola tímová robota. No tak samozrejme, vždycky je to, když sa vrátim, to je vlastne tomu, že sme vyhrali, že sa bude lepšie dýchať, tak
je to takový vždycky důležitý, každý z tomu říká, že před tou reprepauzou prostě vyhrát rad je takový větší klid, protože je delší doba bez zápasu a tím pádem vlastně 14 dní se bude uvolněně trénovat, nebude to takový, jak když prostě někomu se nedaří. Každý fotbalista to zažil a k tomu, že jsme vlastně vyhráli, že to bylo týmový, prostě bylo to vidět na té hře, přes tím zápas v Moravcích právě to bylo takový naopak jiný a my jsme prostě teďka ukázali, že jsme tým a to jsem rád, že prostě jsme si to jak kdyby sami jsme se přesvědčili, že takhle můžeme hrát a že můžeme vlastně porazit každého. Erik, jaká je ta atmosféra, určitě lepší? A keď jste byli krátko ještě v podstatě po tom zápase spolu? Samozřejmě, že je lepší, vždy je po vítězství lepší atmosféra. Myslím si, že nám pomohlo aj to soustředění předzápasové, kde jsme byli pár dní spolu a nakoplo to ten tým, alebo zažili jsme troška srandy, boli sme, dá sa povedať, 24 hodín spolu každý deň, takže myslím si, že to bolo cítiť aj na ihrisku. Poďme do tých jaslovských Bohuníc. Tréner teda pred zápasom zvolil trošku netradičnú taktiku, že vás zobral na také krátke sústredenie v podstate od stredy už až do soboty. Takže aj tam asi ste si mali niečo povedať, aj ste dobre zatrénovali, ale aj volný čas asi ste trávili spolu? No jasně, jako bylo to, vyhrálo se tak, že každý si řekne, že to bylo prostě prospěšný, ale i tak, když se to ohlednu zpátky, tak vlastně už se to avizovalo, že by tady tahle varianta mohla nastat na začátku týdne a nakonec jsme se tam vlastně vydali. Trenéři si vzpomněli asi na to, jak jsme byli v Evropské lize, když se jezdilo před Evropskou ligou, taky na 2-3 dny se jelo před tím zápasem do těch Zlatých Moravec, nebo ta vesnice vedle Zlatých Moravec, jestli nemůžu vzpomínat, jak se to jmenuje. No, takže asi chtěli na tohle navázat a trošku to stmelit zase tu partu, že říkám, ono to někdy to může být na škodu, když jsou zase hráči hodně spolu, ale my jsme vlastně od té doby, co jsme vypadli z Evropské lize, tak jsme nikde spolu nebyli, takže to asi prospělo, hráli jsme tam i vlastně formou tréninku paintball, co se dá fakt nazvat, že trénink, protože když na druhý den někteří kluci sami říkali, že prostě je bolí svaly a nohy, úplně jiný svaly, jak je bolí po tréninku, když hodinu a půl někdo dřepí a běhá tam za, aby ho někdo netrefil. Byli tam někteří, kteří byli schovaní celou dobu, tak ty zase bolili nohy z toho stání a někteří tam v tom běhali, takže byla to fakt jak tréninková jednotka, takže i tak jsme kvalitně potrénovali. Kde jsme vlastně měli dvoufázové tréninky a aby jsme se hlavně vlastně připravili na tu sobotu, to bylo vlastně to finále potom. Ty si prezradil dosť o tých jaslovských Bohuniciach, otázka ještě, Erik, na teba. Streda, čtvrtok, piatok, sobota, 4 dní na sústredení. Ako to je z tvojho pohľadu? Niekedy vás už tam nepali tak trošku zadok, že predsa len by ste išli domov k rodine? Samozrejme, sú dni, kedy človek potrebuje byť aj s rodinou, ale myslím si, že každý cítil, že nastala tá chvíľa, kedy si musíme sadnúť a stmeliť ten kolektív a ako vravil Whisky, bola tam aj fáza, kde sa jednalo o zábavu, ale znova išlo tú tímovú robotu aj v tej zábave, takže ono to malo všetko svoj účel a dneska môžeme povedať, že to vlastne sa potvrdilo alebo do bodky naplnilo, že to splnilo tie očakávania. Vy ste tam mali mať v závere sústredenia aj stretnutie so psychologom. Prišlo k nemu nejaké odborné rady je tam padli? Je to pravda, to proste, nebo nazýva sa to akdyby mental coaching. A je to odborník, ktorý sa vlastne na tohle zaměřuje. To pán z Čech a má prostě na starosti tenisový SA v České republiky, tak aj fotbalisty vlastně dělá výstih sportu a byl tam s náma vlastně od pátku a řešil jak kdyby s celým týmem plus kdo chtěl jednotlivě
A je to zajímavé, já jsem něco už takového zažil a tohle prostě je to zajímavé, no. A se nám to i pomohlo. Erik, ty si působil aj v německé lige, v Bundeslige. Je aj tam takýto mentální coaching zvykom, alebo je to skôr raritou? Nepovedal by som, že raritou. Je to určite, je to aj v Nemecku, nie v každom klube. Zažil som to tiež párkrát. Väčšinou to vždy nastávalo tiež už v nejakých takých situáciách, kde sami nevedeli sme určiť nejakú príčinu toho, že sa nám nejak nedarilo, alebo proste, že tam bol nejaký ten psychický blok, tak sa vybralo takouto formou. Viem, že pri reprezentáciách nemeckých sú takíto odborníci. Je to určite zaujímavé, dá sa z toho veľa vecí zobrať ako pre seba osobne, či už predtým. Je to individuálne. Niekto tomu verí, niekto nie. Samozrejme, niekomu mu to vyhovuje, niekomu nie, ale ja si myslím, že to bolo fajn, ale netreba nič preháňať. Posledná otázka na túto tému whisky, aj pre teba, Erik, samozrejme, pre obidvoch. Keď človek sa dostane do takejto situácie, proste, že nejde to týmu, nedarí sa, nie sú body, aj keď tá hra nebola najhoršia, to si treba povedať, ale jednoducho to nejde. Ako vy osobne to beriete, alebo čo máme najlepšie? Zavrieť sa doma do izby, alebo ako z toho sa dostať von? Tak asi to by bylo to, nevím, jako pro mě by to bylo, myslím, že aj pro více lidí, nejenom třeba hráčů, když někomu něco nejde, prostě si sednout doma, zavřít se a hledět z okna nebo do stěny. To asi nejlepší řešení a je to takový vždycky, no v tom fotbale je to tak, že prostě když se nedaří, tak se hledají všechny malé detaily, muchy, proč, co a co, jak, kde, co zlepšit, nebo že proč nejde. Sice říkám, my jsme nebyli v nějaké krizi, že by se nám nedařilo, že by jsme neviděli vystřelit na branu, neměli šance. Za zprávy byla jenom taková ta výsledková krize, kdy no prostě se potřebujeme nějak od něčeho odrazit. Jsme na to čekali a měli jsme dva zápasy venku, které se nepodařily. A potom to prostě na ty hráče dopadá. Říkám, nemusí to být ani hráč, můžou to být lidé v práci, když se někomu v práci nebude dařit, bude víc a víc pod tlakem, tak asi taky to bude mít složitější. A je to prostě, říkám, je to všechno jenom o té hlavě. A jestli je to fotbalista, nebo je to umělec, nebo je to dělník, to asi je jedno. Prostě člověkovi, když se nedaří, tak pak hledá proč a co a pak musí a všechno jenom. Pak je o té hlavě, jak se to v té hlavě uspořádá a co z toho vypadne, no. Erik, ako ty trávíš tie chvíle, keď práve nie najlepšie to ide? Sú chvíle, keď človek samozrejme chce byť chvíľu sám a nechať si to prebehnúť hlavou, tie situácie, alebo tie dané zápasy, čo mohol robiť lepšie a tak ďalej, ale tiež som zastanca z toho, že treba o tom hovoriť. A či už v kolektíve, sadnúť si celý tým a prebrať to, prečo, alebo kde by to mohlo škrípať a tiež myslím si, že by bola chyba sa niekde schovať do ulity a čakať, čo sa stane. Takže takto myslím si, že sme zareagovali a tie dôležité body s Dunajskou sme uhrali. Žilina, Zlaté Moravce, Dunajská Streda, to sú teda tie tri zápasy, ktoré si teraz trošku rozoberieme. Asi najviac tú Dunajskú Stredu, ale začneme najskôr v Žiline. Už sa zdalo, že po víťazstve 5-2 doma s Banskou Bystricou by to mohlo ísť. A tu treba vlastne to povedať, čo sme už aj spomínali, že v podstate nie v nejakej kríze bola Trnava, pretože len posledné dva pred Dunajskou Stredou zápasy sa výsledkovo nezvládli. Takže v tej Žiline všetko nasvedčovalo k tomu, že by to mohlo ísť. Vylúčený hráč, penálta na strane Trnavy. Škoda toho asi Whisky. No tak určitě, jako po domácí výhře s Banskou Bystricí jsme se do Žiliny těšili, protože jsme věděli, že Žilina bude hrát fotbal, bude chtít vyhrát a vždycky je to prostě lepší, když obě dvě mužstva chcou hrát a i ten pro toho diváka pak vznikají ty dobré zápasy, takže s tím jsme tam jeli a všechno se vyvíjelo, tak jak říkal jsi, že prostě penaltu, penalta byl teda vyloučený hráč, pak vlastně pokutový kop,
což jsme bohužel jsme prostě nezvládli, nedali jsme, to se může stát. Je to šance a my jsme ji nedali, ale právě bylo 0-0. Pak bylo prostě škoda, že jsme dostali ten gól a ono, jak byli ještě v deseti, tak to někdy tomu mužstvu i prospěje, k tomu dali oni gól, takže se ještě tak víc semkli, ale já ten zápas hodnotím prostě smolný, protože to byl zápas, který jsme mohli vyhrát my a i Žilina. My jsme prostě měli v tom zápase toho štěstí míň, protože bylo vidět i na nás, i na tom zápase, že prostě byl kvalitní ten zápas a obě dvě mužstva chtěli vyhrát. No my jsme to prostě nezvládli v těch detailech a to nám vlastně škodilo. Pak jsme vlastně nedali ještě šance, co jsme měli a ten zápas vlastně Žilina vyhrála. Tady takhle dovolím si říct prostě, že to bylo o těch detailech toho štěstí. No. Mnohí hovorí, Erik, že viac ako jeden polčas, teda navyše s jedným hráčom Žilinčania vylúčeného Piačeka, ale zrejme futbal nie je ako hokej, že kde tá presilovka je taká výrazná. To sme sa už nieraz presvedčili o tom. Asi aj v tomto prípade to platilo. Ja si myslím hlavne, že sa zmenila tvár toho zápasu, kde my sme nastúpili, viac menej aj tá zostava bola tak postavená, rýchlostné typy a uhrať tú Žilinu takticky breakami a podobne. Vlastne aj tá červená karta vypravenila z toho, že dobrý pressing, čítanie hry, Erik dobre získal loptu, červená karta a vlastne tou červenou kartou sa otočil celý priebeh toho zápasu. Vlastne my sme museli hrať a Žilina sa zatiahla a dá sa aj tam povedať, že sme to možno v hlavách nezvládli, že my sme teraz zrazu favorit toho zápasu, lebo pred zápasom to určite bola Žilina a nedokázali sme si vytvoriť toľko šancí, koľko by sme chceli, alebo chýbala nám už tá finálna fáza, nejaký väčší kľud a podobne. A vravím, mňa by skôr zaujímalo, ako by ten zápas dopadol, keby sa hralo dokonca 11-11. Sedel som vtedy tam na tribúne, aj domáci hovorili, aj teda z domáceho klubu, že napriek tomu, že to už bolo tam veľa zápasov v tejto sezóne, tak hovorili, že taký dobrý zápas tam ešte nemali. Čiže možno aj toto je také zadosťučinenie pre Trnavu, aj keď bez bodov. Dobre, poďme k ďalšiemu zápasu. Tým boli Zlaté Moravce. Nám dobre známe prostredie vo Vione. Asi tu už každý čakal, že by sa mohlo bodovať Visky. Čo sa stalo? No, to bylo práve proto, že to možná každý čekal, tak sme si mysleli aj, že to pôjde samo v tých Moravcích. Neviem, proste niekdy, říkám, proste zápas byl špatný z našej strany celkově a tak niekdy tie zápasy takhle sú a môže sa fakt zlomiť jedna šance, že sa vyhraje 1-0. A každý na ten zápas zapomene, akorát, že my jsme ho prohráli, tak se do toho začne vysťourat, analyzovat a byl to vlastně druhý zápas prohraný v řadě po té Žilině. Takže říkám, tenhle zápas, kdo ho viděl, tak ho asi museli bolet oči, ale někdy to tak v fotbale v tom je, že prostě to nejde. A i takový zápas jsem zažil plno, že to nebylo ono, ale prostě se vyhráli a my jsme ho nevyhráli a potom prostě se už hledají tady ty věci všechny proč a co. Ale byl jako celkově ten zápas špatný od pohybu na hřišti, od našeho vystoupení, celé to vystoupení vlastně to nesplňovalo to, co tady asi divák v Trnavě očekává. A samozřejmě je to otázka nějakých diskusí, ale keď by v úvodě možno Martin Mikovič premenil tu šancu, keď išel sám na brankára, mohlo se to vyvíjat jinak, alebo bylo ještě strašně veľa času a takisto ten zápas mohl být nepráznivý pro Trnavu? No právě, to jsou přesně tady tyhle otázky, že kdyby v Žilině jsme dali první penaltu, budeme, stáhneme se, hrajeme na breaky, přidáme další gol. Kdyby Miky proměnil tu šanci na začátku, říkám, mohli bychom třeba ten zápas vyhrát 1-0, i když by ten vlastně ta tvář toho utkání byla stejná, ale bychom ho třeba vyhráli, ale to jsou takový ty, kdyby bylo to na začátku utkání, prostě Miky to nedal, jak říkám, penaltu nemusí dát, nebo šanci. Ale pořád je to 0-0, takže když prostě někdo nedá šanci, tak se ve fotbale stává, kdyby ty šanci dávali jsme tady každý, co má jednu, hnedka dal šanci, nebo z každé šance dal gól, tak asi není tady ve Spartaku. A takže
prostě pořád to mohlo být 0-0, no, ale my jsme dostali gól a pak na tom musí dopadne taková ta křeč, možná tak to každý hráč na to potom myslí, že zase jsme prohrávali a my když zase ty zápasy musíme otáčet, tak se nám to moc nedaří, no, takže ono to pak zase už na to mužstvo asi dopadne a nás to dopadlo v těch Zlatých Moravcích, no. V každém případě ten zápas asi se zhodneme, že nebyl příliš vydarený. Erik, z tvojho pohledu, byl to nejhorší výkon v lige počas té jesenné části? Myslím si, že áno, hlavně z pohledu tej bojovnosti, ako my sme prvý polčas držali loptu, ale bolo to také statické. Možno nás to samých, dá sa povedať, uspávalo, že človek má ten pocit, a však máme kontrolu nad zápasom, všetko je OK a zrazu jedna šanca a už sme prehrávali 1-0. Cez počas sme si vraveli, že musíme ešte zabojovať, stále to bolo 1-0 a prípadne jeden gól by to mohol znova naštartovať. A myslím si, že aj ten druhý počas bol lepší, aspoň po tej bojovnej stránke, po tom hľade alebo chcení, bolo to vidno určite viac. Zmenili sme aj štýl hry v druhom počase, že tam bolo viac dlhých lopt a dá sa povedať, to je priame súboje o loptu. Myslím si, že to bolo lepšie, ale zasa nás zaklincoval druhý gól. 2-0 sa už dobieha ťažko a to 2-1 hlavne prišlo dosť neskoro. Ak sme hovorili, že v Zlatých Moravciach sa čakala výhra, tak prišiel ďalší zápas doma s Dunajskou Stredou. Tam už to asi bolo také, že sa musí ten zápas vyhrať, lebo už by to bolo asi veľmi vážne v tej tabulke, teraz mám na mysli. Našťastie sa to zvládlo, 3-1. Visky z teba urobili streleckú hviezdu, tvoji spoluhráči, obidva ľaváci. Pri prvom gole Matúš Čonka, center, pri druhom Jani Vlasko. Asi ťa dobre našli a chcem sa spýtať k tomu prvému gólu. Si to tak aj vedel, kam to umiestňuješ, alebo to bolo tak trošku aj šťastie? Gól to bol nádherný. Tak ja to tak zhodnotím, že pri prvním gole som videl, že tam im vyšla klukom super kombinácia, kde vlastne si dávali nahrávky patičkama, čo Čony vlastne s Janem Vlaskem. A myslím, že tam byl ještě asi Jose, to tam dobře prokombinovali a já jsem říkal Čenému, jak tady došel, že prostě ať, když bude centrovat, ať se podívá, protože moc lidí ve vápně nemýváme, tak což je škoda, protože ale i těch centrů bývalo předtím míň. Jako já jako útočník a Erik to potvrdí, prostě, když prostě je ve vápně a za zápasem tam přijde jeden, dva centry, tak je to málo. A když se prostě centruje hodně gólů, padá po těch centrech a člověk nemusí být ani vysoké postavy a když se tam nějak dostane, tak ze štěstím, což byl ten první gól, jako ze štěstím byl, protože Čony mě, nabila jsem si tam, trefilo mě to, chtěla jsem to dávat, jako dávala jsem to na bránu, aby to aspoň na tu bránu šlo. Viděl jsem prostě, jak jsem klepl hlavou, že udělal Penksa asi pohyb jeden krok dopředu, a už se nestačilo vrátit, protože to spadlo za něho a samozřejmě je to gól ze štěstím, to k tomu i patří a jako není to natrénovaný, že bych takhle dával z 10-10, to asi ne, ale prostě bylo to ze štěstím. No, no a ten druhý gól, byla tam standardka a potom to jsem já nevěděl, to mi řekl až vlastně ani po zápase, že Miňo Bortel musel říct, ať to dává na přední a když jsme dělali standardky, tak já jsem chodíval na přední. Takže já jsem o tom jak kdyby nevěděl, ale na Jana Vlaska jsem se podíval, to byl to takový prostě jak kdyby oční kontakt a jsem se první zůstal stát a v okamžik, jak se Jana rozběhl, tak jsem si naběhl a vlastně trefil mě přímo na hlavu, takže zase tady musí být pochvala na Jana Vlaska, který mě v tom bodě, kde jsem prostě to chtěl, tak mě tam našel a pak už zase bylo na mě, abych trefil tu bránu, taky to bylo se štěstím, protože jsem myslel jsem, že brankář to vyráží ven a on se, jak vlastně po tom vyražení to zamávalo ze sítí, tak jsem se trošku i podíval, protože jsem fakt myslel, že z mého pohledu, že to vyráží ven, ale vyrazil to do brány, takže je trošku, možná mi brankář pomohl k tomu druhému gólu. Potom 2-1 znížení jak Spartakovcom Petrom Štěpanovským a velmi důležitý gól, Erik, tvoj. Dobre si naskočil do toho zápasu.
Možno niečo, keby si k tomu povedal, či si to tak chcel urobiť, lebo vyzeralo to fantasticky. Asi brankár čakal, že bude so silnejšou lavačkou zakončovať, si ho posadil a potom už pohodlne dal spravo. Tak hlavne som začal napadať, dá sa povedať, v tej chvíli stopera Straku, ktorý si to chcel okolo mňa hodiť, kde ja viac menej ešte stále som bol určite čerstvejší ako on a tú kľúčku som mu vyčíhal. Následne som sa zlakol, že mi ho ešte stihne vykopnúť, lebo sa mi hádzal pod nohy. A tým, ako som mal pripravenú loptu, vyzeralo, a ja pôvodne najprv som rozmýšľal ho zakončovať silnejšou ľavačkou, ale s brankárom Dacu Pengsom sa poznám strašne dlho. Vlastne my sme prešli všetky dorastenecké kategórie v Ružomberku, až po A-mužstvo a tak ďalej, takže vedel som, že viac menej on sa tiež na to spolieha, že ju tu vystrelím ľavačkou a takže som mu to len takým, dá sa povedať, hokejovým blafákom zasunul, no. Ako vyzeralo to lepšie, ako som si to predstavoval. V každom prípade Visky asi spokojnosť po Dunajskej strede, dôležité 3 body. Lepšie sa dýcha už. No, som říkal určite, tak spokojnosť po každém zápase vyhraným je spokojnosť. Je to takový lepší aj do té práce, do těch následných 14 dní před dalším zápasem. Prostě bylo cítit taková ta směra před tím zápasem, že prostě to chceme zvládnout, že všichni do toho, že bylo z toho mužstva to cítit, že chceme vyhrát a že to chceme zvládnout, že to je důležitý. A za to jsem prostě rád, že se to takhle zvládlo, protože říkám, já jsem tady v Trnavě zažil krásné chvíle a i ty horší chvíle, takže každý, kdo ten fotbal hraje, každý by chtěl vyhrávat, neznám člověka, který nechce vyhrávat, takže vždycky je to taková ta pozbuzení do další práce, když se vyhraje. Reprezentačná prestávka, Erik, teraz trošku možno dobiť ty baterie. Ako vůbec vyzerá ten týždeň, alebo možno dva týždne, keď sa nehrá cez víkend tá liga? Je to trošku voľnejšie? Ten prvý týždeň je to aj troška náročnejšie, dá sa povedať, že môžeme aj tvrdšie trénovať, keďže ten víkend sa nehrá žiadny súťažný zápas, tak väčšinou sú tie tréningy dvojfázové a nejak ešte podobiehať nejaké veci z tréningov, na ktoré nebol čas predtým, keďže sa hrala Európska liga. Potom do toho skočil slovenský pohár. Teraz budú dohrávky, takže musíme to využiť naplno. A vlastne následne týždeň už pôjde znova v danom stereotype alebo v danom harmonograme, ako zvykne, aby sme na derby boli najlepšie pripravení. Navyše predtým ešte slovenský pohár, to sa chcem práve Visky spýtať. V žrebe Spartaku prisúdili Trenčianske Teplice. Naposledy teda oni vo svojom majstrovskom zápase doma prehrali so svojím rovesníkom 4. ligy z Modranky 0-1, ale asi sa treba mať tak trošku na pozore aj v tomto zápase. Predsa očakávať určite plný štadión. U nich sa hrá na Marakane, takže majú motiváciu. Takže asi ja taká povinnosť vládnu ten zápas. Jasný, ako zase pro ně to bude prostě finále, pro některých hráče tam třeba už se jim to nikdy nepodaří hrát proti ligovým mužstvu a vyřadit to ve slovenském poháru. Takže já to říkám tak, že prostě pro ně to je Liga mistrů a pro nás je to taková ta povinnost. V tomhle zápase prostě tam jsou jenom, tam člověk, je to takový vždycky nevyspytatelný, no. A my se musíme tomu 100% přistoupit a nesmíme nic podcenit, aby jsme prostě vyřadili takovýhle soupeř, když prostě se nedá gól, ani koušou, do konce zápasu je to třeba výstřel Legie nerozhodný nebo vedete 1-0, tak je to vždycky těžké a tomu 100% pořád žije. Zase když dostanou dva góly třeba rychle na začátku, pro prohrávat už dva góly, tak pak to zabalí, ale tady tyhle zápasy jsou strašně nevyspytatelný a nic se prostě nesmí podcenit, protože pak by zase každý si řekne, co to je za mužstvo ta Trnava. Já tady tyhle jako zápasy osobně moc nemám rád, protože to mužstvo je
se na nás prostě chystá tak, že jak my prostě na tu Evropskou ligu. Tam oni nepotřebují motivaci. My se prostě musí motivaci musíme vytvořit a jít prostě s tím, že to zvládneme a že to vyhrajeme a postupíme dál. Dôležitý zápas určite je v pohári, ale aj asi dobrá príprava pred tým ťažkým dvojzápasom v lige. Už sme spomínali, Erik, Slovan, potom Trenčín. Samozrejme, ten pohár, keď pristúpime k tomu tak ako v Tepličke, tak myslím si, že to dopadne dobre, nič nepoceniť a tak ďalej. A potom náročný program. Ja som ešte slovenské najväčšie derby nehral, takže dá sa povedať, že už sa na to teším. Mnohí hovoria prehrať s hocikým, len nie so Slovanom. Takže, Visky, posledná otázka na teba. S čím bude spokojnosť po dvojzápase Slovan-Trenčín? Tak každý by byl spokojený, kdyby se prvo zápasy vyhráli, že? To by si každý aj přál, ale říkám, že zase můžu rozhovat maličkosti a může vyhrát, budou to oba těžké zápasy. V tom, že říkám, že může vyhrát ten i onen, bude záležet na tom aktuální formě ten den toho mužstva. A já bych byl rád, aby se prostě ty zápasy zvládly a zas já radši hraju takovýhle zápasy, kde prostě obě dvě mužstva chtějí vyhrát. A to jsou jak Slovan i Trenčín, prostě nebudou hrát ze zadu a čekat na naši chybu, ale budou chtít vyhrát, takže očekávám od toho kvalitní utkání a doufám, jako každý derby, co jsem tady hrál, že bude mít takový náboj a pak už ten výsledek prostě ten lepší a co bude mít nejmožná vyštěstí, vyhraje, ale určitě prostě ty zápasy bych chtěl oba dva vyhrát, ale říkám, je to fotbal a může se i stát něco, že můžeme i prohrát, ale spokojený bych byl třeba tak na aspoň 4 body. Erik, ty bys si chcel asi prvé body si aj v tom derby teda připísať? Samozřejmě je to prestižný zápas pre nás, pre fanúšikov a ako vravím, som plný očakávaní. Zažil som najväčšie nemecké derby, dá sa povedať, Dortmund-Schalke a teraz najväčšie slovenské, takže... Mimochodom, tam s koľkými fanúšikmi na tribúnach asi? Koľko tisíc ich tam chodí na to? No, tak v Dortmunde skoro 80, no. A v Schalke tak 50. No, tady bude mi o trošku mý, takže... Čo by sme dali, keby aspoň 10% z nich prišlo? Dobre, ďakujem pekne, že ste si našli čas. V závere tejto diskusie ešte zaželajme vašim kolegom z ihriska v tej baráži o postup na majstrovstvá Európy v 21-tke. Dobovi Rusovovi a Ivanovi Šrancovi, nech sa im darí. A takisto aj Rikovi Sabovi v kvalifikácii v náročnom dvojzápase. Našimi hostiami dnes boli Martin Vyskočil. Ďakujeme ešte raz, že si prišiel. Ďakujem za pozvání. A takisto Erik Jendrišek. Ja ďakujem. Pekný deň želáme vám dvom. A takisto pekný deň aj vám, vážení televízni diváci. Sme radi, že ste nás opäť sledovali. A samozrejme, sledujte Spartak TV aj naďalej. Pekný deň.